Takže dobrý den, já vás vítám na dnešní přednášce, která se nazývá Vztahy podle akášických záznamů. Já se velice krátce představím, vlastně jmenuji se Kateřina Černá, duchovnímu poznání se věnuju asi přes 25 let, je to taková moje celoživotní vášeň a zkoušela jsem všechny možné metody, techniky, různé přístupy a v posledních letech se vlastně věnuju čtení akášických záznamů, kde dělám tedy individuální terapie, kde se vlastně napojuju na akášické záznamy pro daného člověka a tam vlastně čistím a řeším určité problémy. Protože mě baví učit a předávat ty zkušenosti dál, tak mám i vlastní školu Art of Spirit, kde teda vyučuju zájemce, kdo by chtěl napojení na akášické záznamy a mnoho dalších věcí. No. To je ke mně asi tak všechno, nebudu tím zdržovat, kdyby vás zajímalo více informací o mně, tak to naleznete na mých webových stránkách, které jsou www.artofspirit, takže tam je všechno ostatní. Tak, dnešní přednáška se jmenuje Vztahy podle akášických záznamů. Proč jsem ji takto nazvala? Podle akášických záznamů. Akáša, zase se zmíním jenom vlastně lehce, co to je akáša, jestli jste někdo o ní vlastně nikdy neslyšel, tak akášické záznamy neboli boží paměť, neboli akášická kronika, to je vlastně takový vesmírný internet, to je taková paměť vesmíru, kde je uloženo všechno o všem ve vesmíru. Jo. Všechno, co bylo, je a bude. Jo. Je tam vlastně uloženo celá naše pouť, vlastně, jak duše se inkarnovala různými životy. Veškeré informace jsou tam uloženy. A tyto informace jsou nám zpřístupňovány za určitých okolností a my si tam teda můžeme načíst to, co potřebujeme. Já to nejvíce používám, když léčím lidi vlastně, když se tam koukám na příčiny určitých problémů. A já vlastně dneska jsem si v akáši, proto jsem nazvala tu přednášku, že já jsem si stáhla vlastně z těch akášických záznamů, jsem si stáhla informace, které nám byly teďkom předloženy, které teďkom potřebujeme znát, které se týkají vztahů. Proto vlastně název té přednášky. Já se teď o káše už víc zmiňovat nebudu. Zase, kdyby vás to zajímalo, tak na webových stránkách nebo na Cesty k sobě nebo na YouTube je záznam loňské přednášky z festivalu Evolution, kterou jsem celou věnovala akáše. No, takže kdybyste nikdo nevěděl, co to je akáša, víc by vás to zajímalo, můžete se tam na to kouknout. Pro dnešní přednášku nám to jenom slouží jako... Děkuju. Je to prostě určitý kanál, odkud jsem si stáhla informace. Jo, je tam ta vyšší moudrost, aby se nám to vlastně objevilo z nadhledu. A já jsem si teda stáhla informace, co se týká vztahu, dnešní vztahu, protože jak víte, dnešní vztahy doslova hoří a rozpadají se. Určitě jste si všimli, že posledních pár letech prostě vztahy, třeba lidi, když spolu byli 20 let, tak už to prostě skončilo. Nebo ty lidi, kteří jsou spolu dál, jsou jako vysoce nespokojení. Prostě celkově můžeme říct, že všude kolem nás ty vztahy nefungují, no, že je tam vlastně něco špatně. Proč to tak je? Co se nám vlastně tady teďkom děje? No. Ono vlastně teď na sebe naráží doslova dva vzorce, doslova dvě energetické pole. Jedno to energetické pole jsou ty vztahy, které známe, takže lidi žili po staletí, po tisíciletí. No. A teď je tady nové pole, jak by to mělo být. No a co se teďkom děje? To staré pole, to, jak ty vztahy fungovaly dříve, to už nám teďkom neslouží. To už nám prostě teďkom nedostačuje. Ale to nové pole, těch nových vztahů, tady ještě teprve začíná. My to ještě moc neumíme. Učíme se. No. Proto teďkom, když se kouknete okolo sebe, proto ty vztahy tak padají a jsou lidi tak nespokojení, protože jsme takové patové situaci, jo? Jsme mezi. Jo? To starý už nechceme, to nám neslouží a to nové ještě nemáme. A co je ten vzorec těch starých vztahů? Ten vzorec je, jsem s tebou, protože s tebou musím být. Takhle to lidi měli po tisíciletí, ano. Lidi byli spolu, protože množství je síla, spolu se můžeme obránit nepříteli, spolu přežijeme zimu, proto se lidi slučovali do rodů, do kmenů, do měst, do států. Jsme spolu, protože musíme, protože se potřebujeme. A zrovna tak i partnerské vztahy spolu byly, protože se potřebujeme. Musím být s tebou. No. A to nové pole, co teď vzniká, které ještě nemáme, tam už to není o tom musím být s tebou, abych přežila, ale tam už je to o tom chci. Chci být s tebou, protože prostě s tebou chci být. Už tam tedy není ta potřeba, že musím, jinak bych nepřežila, ale že chci.
to jsou ty dva rozdíly. Takže to staré pole o těch vztazích, že s tebou musím být, tak třeba žena musela být s mužem, protože sama by se neuživila. Muž zase musel být ženou, protože by se sám o sebe nepostaral. Jo. My už teďkom víme, že tohle to už neplatí, že žena se sama uživí, muž se o sebe taky postará, si zajde do restaurace, uvaří si, vypere, že tohle to už jde, jo, že už tam spolu nemusíme být. Ale stejně ten starý vzorec tady pořád přebývá, tady pořád funguje. I když už víme, že ta realita je jiná, že už to tak nemusí být, ale v tom všeobecném podvědomí ty staré vzorce stále jsou. Takže opravdu spousta žen se bojí odejít od partnera, protože si myslí, že by se skutečně neuživili, že by vlastně na to nestačili. No. Takže to jsou ty staré vzorce. No. To je vlastně to staré energetické pole těch vztahů. Jsem s tebou, protože tě potřebuju, musím s tebou být. Jo. A pak už tam vznikají vlastně citová vydírání, závislost, potřeba, takový ten ping-pong negativních energií, co si ty partneři mezi sebou pinkají. Asi to všichni známe, jak vypadají ty vztahy podle těch starých vzorců. Jo. Tak to už ne. Jo. Jsem s tebou, protože s tebou chci být. Co se nám vlastně děje ve vztahu, když jsem s někým, s kterým jsem, i když vím, že s ním nechci být? Protože ty odpovědi všechny máme v sobě. Jo. Já v sobě vím, co je správně a co špatně. Když s tím partnerem opravdu třeba už nechci být, no, ale mám třeba strach ho opustit. Tak s ním jsem dál. No. A teď já vím, že je to špatně, protože tu odpověď v sobě mám tu správnou, ale já si to teďkom musím nějak vysvětlit. Vysvětlit, proč teda s ním jsem. A já si to začnu obhajovat. Takže pokud někdo řešíte, jestli v tom vztahu, v kterém jste, jestli je to správně nebo dobře, tak v okamžiku, kdy si ten vztah musíte obhajovat sami před sebou, tak už nemusíte hledat dál, to už je špatně. No. Obhajoba, jakákoliv obhajoba, už si to musím něco vysvětlit, obhájit, je to špatně. Jo. Já v sobě vím vnitřně, že je tady něco špatně, že už to nechci, ale nejsem schopná třeba udělat ten krok, protože tam jenom nemám odvahu, cokoliv. Jo. Tak já si to ale musím nějak sama sobě vysvětlit. A teď už přijde ta mysl, ta je úžasná. Mysl řekneš mysli a říká, to je moje práce, začnu myslet. A začne vám vymýšlet miliony důvodů, proč teda s tím partnerem musíte být. No? A vy tomu jakoby uvěříte, i když ten pocit je jiný. No? Takže to se potom říká, no jo, ale on je dobrý táta, že jo, tak s ním jsem. No jo, ale teď ona mi uvaří, teď je to fajn. Jo? To už je obhajoba, proč s tím partnerem jsme, aby jsme se nemuseli kouknout vlastně pravdě do očí, že třeba jenom máme strach. A to je v pořádku mít strach. Takže jsme ve vztazích, kterých třeba nechceme být. Co se děje s naším energetickým tělem, když jsem ve vztahu, kde cítím, že nechci být? Já vlastně s tím partnerem spolu žijeme, jsme v obrovské interakci. Jo? Tam je obrovská propojenost s tím partnerem. Jo? Ty jeho energie jdou ke mně, moje energie jdou zase k němu. Takže my jsme neustále propojení. A teď, když jsem s někým, s kým nechci být, tak ke mně jde jeho energie vlastně, tu, kterou nechci. Ale já ji neustále vstřebávám. Jo? A teď je ve mně ta energie, kterou já nechci. A teď já už ji beru za svou a teď co já s tím udělám? Já s tou energií musím nějak naložit. Protože vnitřně cítím, to je opravdu na nevědomé úrovni, vnitřně cítím, mám tady něco, co já nechci mít. No, tak co s tím udělám? Tak já s tím začnu třeba bojovat. No, takže spousta lidí vlastně má v sobě neustálý vnitřní boj, kdy bojuje s tou energií, kterou v sobě nechce mít, naproti tomu té své vnitřní energii. No. A to je naprosto energeticky hrozně náročné, jo? Takže vnitřní boj, že lidi spolu opravdu bojují. Takže takhle vlastně to dělají, když jsem s partnerem, s kterým už nechci být. A nebo se člověk rozhodne odstoupit od toho. Něco vevnitř je ve mně, co já nechci, tak já se od toho odprostím. A já se začnu vzdalovat sama sobě. A začíná tam obrovská energetická prázdnota. Opravdu duchovní prázdnota a nespokojenost. Proto mnoho lidí, kteří jsou ve vztazích, kteří si myslí, že v nich musí být, ale nechtějí v nich být, jsou opravdu hluboce nešťastní. No? Protože to vás opravdu afektuje vás vlastní, vaše energetické pole. Že vy se oddalujete sami od sebe. No? Už tam nechcete být, už nechcete být propojení sami se sebou, protože se vám tam něco nelíbí. Tak to jenom tak, abyste věděli, jak to vypadá, co probíhá vlastně v těle, když jsme s někým, s kterým prostě být nechceme, ale myslíme si, že musíme. Takže oddělenost. Tak, teď bych se zmínila o zrcadlech, které se nám zobrazují ve vztazích.
To už je taková všeobecná pravda, to už všechno, všichni víme, že všechno nám zrcadlí něco o mně. Jo? Ty zrcadla jsou neustále. I kdybychom žili na opuštěné hoře, tak ta hora nám bude zrcadlit to, jak se zrovna cítíme. Jo? Opravdu všechno se nám neustále zrcadlí. Jo? Ale proč to chci zmínit? Lidé velmi často špatně interpretují druhy zrcadel. Jo? Třeba partner je na mě agresivní, tak já si řeknu, aha, tak on mi zrcadlí něco o mně, tak já jsem asi teda taky agresivní někde vnitřně, když to nevím, tak asi tak to je. A nebo všude okolo mě jsou nečestní lidé, najednou jo, podvodníci, nečestně se mnou jednají. Řekl, aha, to je divný, jako já jsem si o sobě myslela, že jsem čestná, tak asi teda nejsem, když se mi to zrcadlí. Ne, tak to není. Ono těch zrcadel je několik druhů. No, to není, ono opravdu si tam, když je umíte přečíst, tak si tam opravdu o sobě můžete přečíst, cokoliv budete chtít. Jo. Ale jenom je potřeba to správně interpretovat. Jo. Tak máme třeba zrcadlo kritických postojů. Jo. To je zrovna třeba s tou nečestností. Když já v sobě budu obrovsky kritizovat nečestnost, budu k tomu mít kritický postoj, tak se mi to všude okolo mě bude ukazovat. Jo. Všichni, budu právě všude okolo mě budou podvodníci. A není to proto, že já bych byla nečestná, ale je to proto, že já mám kritický postoj k nečestnosti. Jo. Takže takhle je to třeba s tímhle. A když já si to v sobě už poznám a vyléčím, ty lidi se okolo mě přestanou ukazovat. Ty nečestní lidé, jo. Ale je to jo, kritický postoj. Nejsem taková, ale vlastně kritizuju to. My vlastně ke všemu na světě máme být buď neutrální, nebo pozitivní. Jo. My nemáme hodnotit a kritizovat, protože všechno je to trošičku jinak. My nevíme ty důvody. Jo. Takže to je třeba zrcadlo kritických postojů. Další zrcadlo je třeba toho, co jsme ztratili, co nám bylo vzato. Jo. Takže když takového člověka potkáme, který vlastně má to, co my jsme ztratili, tak se nám ten člověk strašně zalíbí, jo? Protože nám najednou dá ten dílek té skládanky, co nám chybělo. A jsme z toho člověka úplně vyřízený a myslíme, že je to třeba láska, chceme s ním být. Jo? Ale ono je to jenom to, že nám ten člověk zrcadlí to, co my jsme ztratili, jo? Nebo co nám bylo vzato. Ale my jsme to ve skutečnosti nikdy nestratili. My jsme to v sobě jenom někde uspali a pohřbili, protože se nám stala nějaká životní zkušenost, kde to pro nás nebylo dobré, třeba, že se vám zrada v partnerství, tak jste si v sobě zavřeli srdce. Jo? Zavřeli jste si to, že to partnerství může vypadat hezky. Jo? To je všechno jenom zavřené. Jo? Ale tady jde o to, to probudit. Jo? Máte to pořád v sobě. Jo? Takže tohle je třeba zrcadlo, co vám člověk může ukazovat. Jo? Další hodně zajímavé zrcadlo je to, co nemáme zpracováno. Jo? Že ten člověk nám vlastně zrcadlí a v těch nejintimnějších vztazích je to nejvíc vidět, to nějaký vzorec, který v sobě mám, který už mi neslouží, ale který jsem třeba zdědila. Nejvíc je to vidět třeba mezi rodiči a děti. Pokud třeba jezdíte za svými rodiči, který máte rádi, milujete je, ale vždycky, když tam přijedete, tak se třeba s tou mámou pohádáte. No. Co tam je? Co se tam děje? Ty vzorce máme většinou stejné, protože my si je vlastně odkoukáváme od těch rodičů, takže proto to říkám v tom rodě, že v tom rodě se pořád dědí ty samé vzorce. Takže já mám ten samý vzorec, co má třeba moje máma. Já ten vzorec samozřejmě u sebe nevidím. Ale kdykoliv se setkám s tou mámou, tak já ten vzorec u ní vidím a hrozně mi rozčuluje. Třeba jo, proč ona s tím životem něco neudělá a tak dále. Jo. Takže já vlastně kritizuju ne tu mámu, ale ten její vzorec. A ona stejně tak u sebe ten vzorec nevidí, ale vidí ho u mě. Jo. Takže my vlastně se nepotkáváme my dvě třeba s tou mámou, ale hádají se spolu ty dva vzorce. Ty dva vzorce, který já u sebe nechci mít, ale nevidím to, ona to u sebe nechce mít a nevidí to. Jo? Takže takhle, a když ten vzorec rozklíčujete, tak uvidíte, že ten vztah třeba s těma rodičema budete mít úplně jiný. Jo? Protože už na sebe nebudou narážet ty staré vzorce, ty staré programy, která ani nikdo z vás u sebe nechce mít, jo? Který se prostě jenom dědili po generace. Stejně tak to může být s partnerstvím, že s tím partnerem opravdu máme nějaký stejný vzorec, ale každý ho můžeme ukazovat úplně jiným způsobem, jo? A ty vzorce do sebe naráží. Mě to strašně vadí, co on má, a jemu zase vadí, co mám já, protože je to samý. Pře mě nevadí, že on to má, mě vlastně vadí, že já to mám. A nevím o tom, jo? Nejsem si toho vědoma. Takže takhle jenom jsem vám chtěla vysvětlit, jak vlastně fungují zrcadla, že tady opravdu z těch zrcadel se můžete všechno naučit, všechno se vám vlastně tam ukáže, zvlášť třeba, jestli se vám děje, že se vám všude ukazuje to samé. Třeba doma vás nerespektují děti, v práci vás nerespektují kolegové a teď jdete do obchodu a prodavačka vás tam nechá čekat, vlastně nerespektuje vás, tak nerespektuje vám váš čas. Jo? Protože ty zrcadla, ono se to všechno, ty vzorce propisuje fraktálně, jo? O těch největších vztahů i k tomu, i k těm vztahům s cizími lidmi. Takže když už se vám to takhle jako zobrazuje opravdu všude, tak už je to takový to ťuk-ťuk, opravdu s tím něco udělej, už je to jako opravdu velký zrcadlo a změní ho.
Tak a jak to vlastně můžeme změnit? Jo? I když nevíte přesně, jaké je to zrcadlo, jestli kritických postojů, něco, co máme přejatého, co jsme ztratili, to je jedno, těch zrcadel je opravdu velké množství. Nemusíte vidět, co je to za zrcadlo. Ale vlastně, jak to zjistit? Uděláte si chviličku jenom sami pro sebe a kouknete se hluboko dovnitř sebe, protože tam ty odpovědi všechny máte. Pohroužíte se do sebe a upřímně se zeptáte, co se mi teda tady ukazuje, co se mi zrcadlí. Nemusíte mít vůbec strach, že se o sobě dozvíte něco špatného. Nikdy. Naopak. Jo. Jenom upřímně se na to kouknout, zeptat se, co je to za zrcadlo, co se mi tady všude v okolí ukazuje. A tu odpověď dostanete takhle. Jo. Ta odpověď vám vždycky přijde. Jo. A pak už záleží na vás, jak s tou odpovědí naložíte. Ale takhle vlastně jenom k zrcadlům, protože v těch vztazích se nám to zrcadlí úplně nejvíce. Teď se časem nezmínila vlastně ten nejdůležitější vztah, který máme, a to je vztah sami k sobě. Jo. Na tom vztahu se nám zrcadlí všechno ostatní. A my většinou ten vztah k sobě máme velice pokřivený. To už je takhle uděláno, že jo, aby ta laťka byla nasazena vysoko, aby jsme si o sobě mysleli tedy, že jsme špatní, aby jsme tedy byli poslušné ovečky a byli jsme vůbec rádi, že vlastně přežijeme, že něco máme. Takže už je tady opravdu v tom všeobecném povědomí, je vlastně pokřivené to zrcadlo vztahu sama k sobě. Jo. Vemte si, jako se vám všechno zrcadlí, tak vy máte i takovéto vlastní zrcadlo. Jo. A vy vyšlete třeba nějaký paprsek světla, jsem to úplně viděla, a ten se vrátí k vám zpátky a vrátí se vám přesto vaše zrcadlo, to je to zrcadlo vztahu sám k sobě. A když máte to zrcadlo pokřivené, jakože většina lidí to zrcadlo má pokřivené, jak se koukáte sami na sebe, že teda nejsem dost dobrá, tak ten paprsek se taky pokřiví. Jo. Vy se o sebe zase nechcete nechat, tak ho vysíláte k těm ostatním lidem a už je taky pokřivený. Jo? Chcete, aby ho v něho dostali vlastně pokřivený. Jo? Já sama nemůžu být pokřivená, oni taky. Takže takhle vlastně zase probíhá ta interakce těch pokřivených zrcadel. A teď, kdybyste chtěli, tak bychom si mohli udělat takové krátké cvičení, takovou meditaci, kde si vlastně všichni můžete podívat na to své zrcadlo a poprosit o vyčištění, o vyléčení, aby to zrcadlo už nebylo pokřivené. Já jsem udělala takový trošičku experiment, já jsem otevřela Akášu tady pro nás, pro všechny, aby to bylo otevřené. A můžeme si to teď zkusit využít té hromadné energie, všichni poléčit. Takže kdo bude chtít, tak si teď pohodlně se usaďte, zavřete si oči a nechte se vést mým hlasem. Pokud tam nic neuvidíte, vůbec nic se neděje, protože bude to fungovat stejně. Pokud někdo z vás toto cvičení nechce dělat, jenom si vnitřně řekněte ne a nebude se ho to týkat. Ano, máte svobodnou vůli. Bude to na pár minut, pak ta přednáška dál bude pokračovat. Tak a pro ty z vás, kteří chtějí, pohodlně se usaďte a soustřeďte se na svůj dech. Krátký nádech a další výdech. Ještě několikrát krátký nádech a další výdech. A teď před sebou uvidíte sami sebe. Jak tam stojíte. Můžete se vidět tak, jak jste dneska oblečení, můžete se vidět jenom jako energii, jako duše. A před sebou zkrátka uvidíte bytost. A ta bytost má vedle sebe zrcadlo. Pořádně si prohlédněte to zrcadlo. Jak vypadá? Je ušpiněné? Nebo je zakalené? Nebo je pokřivené? Jako zrcadla na Petříně? Jak to zrcadlo vypadá? Chvilku si ho pozorně prohlížejte. A teď seberte odvahu a podívejte se na svůj odraz v tomto zrcadle. Co uvidíte? Jak se tam uvidíte? To je obraz toho, jak sami na sebe hledíte. Ne, že takový jste, ale jací si myslíte, že jste. Chvilku si pozorujte tento obraz. A zjistíte, jak je to směšné. Že takový vůbec nejste. Jenom jste si to měli myslet. A teď uvidíte, jak ze zhora
na zrcadlo proudí světelný paprsek. Je to obrovská světelná energie, je to akášická energie léčivého světla nejvyšší vibrace. A proudí přímo na zrcadlo a zahaluje toto zrcadlo do světla. Chvilku si to užívejte a pozorujte, jak světlo zahaluje vaše zrcadlo. Toto světlo je nesmírně léčivé a napravuje vám zrcadla, postoje sami k sobě. Aby už nebylo ani ušpiněné, ani zakalené, ani pokřivené. Toto světlo, teďkom toto zrcadlo napraví. Ještě chvilku nechte proudit energii. Teď se to světlo pomalu rozpouští a vy se můžete podívat znovu do zrcadla na svůj odraz. To zrcadlo už je teď vyčištěné, vyleštěné, není tam žádné zakřivení. Vidíte se nyní takový, jací opravdu jste. Užívejte si tuto energii. A teď už opravdu záleží pouze na vás, protože teď máte napravené to zrcadlo postoje sami k sobě. Jak s tím do budoucna naložíte? Můžete si dát záměr, aby už se mi to zrcadlo nikdy nepokřivilo, abych už takhle čisté to bylo vždycky. Já mám odvahu se tam na sebe kouknout. Už nechci mít o sobě deziluze. Já se chci vidět v pravém světle, protože to je nádherné. Můžete si říct záměr teď a do budoucna, je moje zrcadlo takto čisté. Tak, a pomalu se vrátíme sem, zpátky. Pomalu se odprostíme od zrcadla. Tak já vám děkuju. Tak, máte teď napravené vyleštěné zrcadlo, tak záleží jenom na vás, jak s tím budete do budoucna nakládat. Takže to bylo něco k zrcadlům, ale hlavně ke vztahu k sami k sobě. A dál bych se chtěla zmínit o takovém vzorci, který tady jako probíhá, a to je vzorec, jak má vypadat vztah. Jakými vývojovými fázemi vztah vlastně probíhá. My všichni víme, že je nějaký začátek toho vztahu, nějaká stať, nějaký prostředek a nějaký konec. Takhle to prostě funguje. Takhle to máme všichni, takhle to prostě musí být. Ještě kamarádka řekne, ale co by si chtěla, když jsi s ním 10 let, tak jako nečekej, že ti bude denně nosit kytky, nebo jako co chceš, teď takhle to mají všichni. Jo. Vztah je práce, je to těžká dřina, jo. Prostě to nějak musíme dát, takhle se to vyvíjí. Je nějaký nádherný začátek, prostředek a pak ten konec. Jo. Ne, nemusí to tak být. Samozřejmě všechny vztahy, jako všechno, prochází nějakým vývojem. Neustále to roste, akceleruje, anebo naopak umírá. Ano, ta změna a ten vývoj tady je neustále. No. Ale nemusí to být takto, jak jsme vlastně naučeni, že je ten krásný začátek a pak už to jde jenom dolů. No. My jsme vlastně přemlouváni, že to nejkrásnější, co se nám může stát, je se zamilovat. No. Máme to ve všech romantických filmech, nejenom romantických pohádkách. Ten mainstream na nás opravdu tlačí to, že nejlepší, co se ti na světě může stát, že se zamiluješ. To zamilování je úžasné. Ano, všichni jsme to zažili, je to hezký. Ale co se nám vlastně děje? Když jsme zamilovaní, tak jsme naprosto sjetí našimi hormony. Jo. Naprosto jsme zdrogovaní, nevíme, co se děje, máme nastaveny ty růžové brýle, koukáme na toho partnera jako prostě na nejúžasnějšího na světě. Jsou to prostě hormony, je to tak nastaveno, aby jsme se prostě zamilovali, aby jsme splodili ty potomky. Takže já si vlastně svého životního partnera většinou vybírám na základě toho, že jsem naprosto sjetá. Teda, jo. A takhle potom jdeme. A my to máme nastavený, že na začátku je to teda krásně. Ta doslova romantická láska se nám předesílá, že to je to úžasný. A pak už to jde samozřejmě už jenom dolů. Jo. To hezký to je na začátku. Co by si chtěla dál? Když už ten začátek máš za sebou, tak jsi to užila. Teď už je to jenom ta práce a výchova dětí a hromadění majetku a tak dále. Jo. Většina párů to opravdu tak má, že začátek těch pár let hezký a pak už jdeme pěkně z kopce dolů. Jo.
Takže takhle. Některým párům se to vlastně podaří, že se teda odrazí, jak bych řekla, od toho dna a potom už bez té zamilovanosti tam opravdu budujou tu lásku. Ale většina párů to má tak, že už prostě je krásný začátek a pak šílený střet s realitou, jo, kde je opravdu ta realita, když vám spadnou ty růžové brýle, buď už to ty vztahy nepřežijou v tomhle momentu. Někteří lidi dokonce mají vztahy jenom, kde jsou zamilovaní, jo, a pak už se to nebaví, pak se hned rozejdou, syndrom Romeo a Julie, že to je krásná ta zamilovanost, ale není. Ta zamilovanost je zase jenom nějaká iluze. Jo. A my v těch iluzích tady žijeme neustále. Tento svět je jedna velká iluze. No, všechno se nám předestírá jinak, než je. Stejně tak ta zamilovanost. V zamilovanosti nejsem sama za sebe, je to iluze. No. A takhle vlastně já začínám každý vztah, že teda se zamiluju, jsem v té iluzi a pak těžce se střetávám s tou realitou. Jak to udělat? Mně se opravdu ukázalo v akáže, že už ta romantická láska, ta iluze, v které jsme na začátce, že to už není úplně dobře. Takže vám, když se stane, že se zamilujete, je to krásný. Už v té chvíli si to můžete ovládat vlastně. Jo. Vy si můžete ovládat svoje hormony. Vy si můžete vlastně ovládat, jak to chcete mít. Jestli můžu si třeba říct jeden den, tak já dneska opravdu se chci chovat bláznivě, já si to chci opravdu ten večer užít, chci být teda zamilovaná. Jo. A druhý den já už na to trošičku ty hormony si trošičku upozadím. Já toho partnera opravdu chci vidět reálně. Jak reálně je, jaký je. Nechci být jenom zamilovaná. Chci to vlastně budovat ten vztah vědomně. A ne, že jsem ovlivněná, že jsem pod nějakou iluzí. Já chci vědomě zjistit, jestli s tím partnerem chci být, nechci být, jestli mě to s ním baví, když ty hormony odejdou. Takže už takhle, aby tam nebyl opravdu ten velký nárůst, protože čím je větší ten nárůst, tím je potom horší ten pád, tak vy už si to takhle zvědomě můžete snižovat během té zamilovanosti, aby už jste se na to koukali opravdu, jak je to v té realitě. No, protože základ je to, jestli máme odvahu se podívat na to, jak to všechno opravdu je. A nebo žít v té iluzi, jako je to všechno. Takže takhle vlastně to je takový vzorec, jak probíhají naše vztahy a jak si myslíme, že musí probíhat. Jo. Nemusí takhle probíhat. Vztah může vypadat úplně jinak. Jo. Nemusí to být tuhle ten začátek, prostředek a konec. Může to být jiné. Tak. Teď jak přistupovat k partnerovi, ke svému partnerovi. Tak jak přistupuju k sobě, tak přistupuju ke svému partnerovi. Mně byla dána taková mantra a ta mantra zní, jsem vyspělá duchovní bytost. Jsem vyspělá duchovní bytost. Pokud vám přijde, že když tohle to si o sobě řeknete, je tam nějaká pýcha, no, nebo si to o sobě nemyslíte. Ne, opravdu je to mantra a ta mantra je odproštěna od veškerého ega. No. Je to opravdu, jsem vyspělá duchovní bytost. Protože my všichni v sobě, naší součástí, je vyspělá duchovní bytost. A pokud já si to o sobě řeknu si tu mantru, tak já v sobě tu vyspělou duchovní bytost začnu aktivovat. Já si ji vlastně zaktivuju. A začnu jednat a rozhodovat se podle toho, jako vyspělá duchovní bytost. A já, když si zaktivuju tu vyspělou duchovní bytost u sebe, já vlastně opět zase vztah sama k sobě, když já uznávám, že součástí mě je vyspělá duchovní bytost, tak já to vlastně začnu vidět u těch ostatních lidí. Já s těma ostatníma lidma opravdu začnu jednat s respektem. Já to uvidím i u toho mého partnera. Vyspělá duchovní bytost. A ty lidi na to budou nějak reagovat. Oni to ucítí. Tady se nemusí nic říkat. Každý cítí, co si o něm myslíte. No. Takže ten partner i ty ostatní lidé budou na vás reagovat. No. Vy budete reagovat jako vyspělá duchovní bytost a oni k vám také. No. Zkuste si to někdy říct, třeba i uprostřed hádky s partnerem, najednou se zastavte a řekněte si v duchu, jsem vyspělá duchovní bytost. A uvidíte, co se bude dít. Možná se uprostřed hádky rozesmějete, jo? Nebo prostě odejdete. Jo? Najednou zjistíte, že reagujete úplně jinak. A ten partner taky bude reagovat jinak. Takže takhle takováhle mantra, vyzkoušejte si to sami, jsem vyspělá duchovní bytost. Když řeknu duchovní bytost, nemyslete si, že když budeme spolu jako dvě duchovní bytosti, že budeme žít pouze duchovně. Jo? Máme stále hmotná těla, takže nebojte se, o sex nepřijdeme. Jo? Tady to vždycky musím zmínit, protože spousta lidí se vystraší, takže sex bude pořád. Jo? Máme hmotná těla, to neznamená duchovně, že to bude jenom spirituální vztah, ale je to opravdu duchovnost spíš jako moudrost. Jo? Že přistupujeme k sobě a ke svým vztahům moudře. Jo? Co je to vlastně moudrost?
Když si vezmete srdce neboli lásku a rozum, oni jsou to takové dva protipóly. Jo. Když se zamilujeme, tak se říká, ty jsi přišel o rozum. Ono to taky, jo. To je vlastně jako, jsou proti sobě. Jo. A ten most, co spojuje tu lásku a ten rozum, to je právě ta moudrost. A moudrost zase je, když jde láska a rozum ruku v ruce. Takže o tom to je. Jo. Vyspělá duchovní bytost znamená moudrá bytost. A když jsem se podívala do Akáši a viděla jsem tam teda ty vztahy té nové doby, jak by měly vypadat. Já na jednu stranu jsem viděla právě tu romantickou lásku, takový to zblbnutí, tu iluzi. A na druhé straně jsem viděla opravdu dvě světelné bytosti, které stojí proti sobě a jsou spolu, protože spolu chtějí být. Ta energie byla nádherná. A obě ty bytosti přemýšlely o tom, jak toho druhého můžu potěšit, o co já ho obohatím. A ta druhá zase chtěla obohatit toho druhého. No. Už tam nebyl ten boj, my jsme teď pořád neustále v boji, ale byla tam ta symbióza, ten soulad. No a když se spojí dvě bytosti, které opravdu jsou spolu, že spolu chtějí být, tak ta energie se násobí. Ta neustále roste a je nádherná. A pak se můžete spojit i s jinými bytostmi. Najednou zjistíte, že chcete být s těmi dalšími lidmi. No. Jsou to taky nádherné světelné bytosti. Že vás to s nima baví. Teď tady s vámi mě to baví. Jo. Je to nádherné, když si předáváme tu energii. A najednou vidíte, že vlastně my jsme zase v těch společenstvích. My chceme být v těch společenstvích. Jo. Vracím se na začátek, lidé spolu byli, protože spolu museli být, proto vytvářeli ty společenství. A my najednou znovu vytváříme ty společenství. Ono to vypadá vlastně úplně stejně, ale je to úplně jiné. Protože tady už není to musím, potřebuju tě, abych přežila. My přežijeme. Jestli někdo přemýšlíte, že nemůžete odejít od partnera, přežijete to, zvládnete to, nic se vám nestane. Nic se vám nestane. Budete mít peníze, budete mít co jíst. Ne. Nic se nestane. Možná trošku budete, snížíte svůj komfort na chviličku, ale musíte si sami říct, jestli to stojí za to. Takže my už spolu potom nebudeme, že musíme být, ale že opravdu chceme. A i když jsme tady vytržení z té jednoty a jsme v těch individuálních tělech, když to budeme dělat takhle, tak vlastně tam dojde k tomu propojení. My jsme se vším jsme vždycky propojení. A my si tady vlastně vytvoříme takovou tu naší jednotu i tady na zemi. Jsou tady prostě bytosti spolu, které spolu chtějí být a chtějí se navzájem obohacovat. Takhle jsem to viděla v Akáše. Neptejte se mi, za jak dlouho to bude. Nějakou chvilku to ještě potrvá, ale nezáleží na tom, za jak dlouho to bude mít většina lidí. Záleží na tom, za jak dlouho to budete mít vy. A vy, když se k tomu rozhodnete, půjdete si za tím, tak opravdu už ty krásné partnerské vztahy i mezilidské vztahy můžete mít teďko. Záleží jenom na vás. Tak jo. Tak já vám děkuji za pozornost a přeji vám, ať jste moudří a ať máte krásné partnerské a mezilidské vztahy. Moc děkuji. Kdyby byly nějaké dotazy, určitě můžete. Těch možností je celá řada vlastně a je to v takovém rámci, že jako není možné něco mimo ty možnosti budoucnosti v našem vesmíru, ale těch možností budoucnosti je celá řada. Stejně i u každého z nás, jo, já třeba když se koukám na budoucnost, se to tak začalo ukazovat a vždycky tu budoucnost vidím tak jako do toho jednoho roku, protože už ty energie jsou nějakým způsobem rozjetý. A vždycky říkám, jak přemýšlím dneska, tak budu žít zítra. Jo. Takže ta budoucnost se mi třeba u člověka ukazuje do toho jednoho roku, protože už to nastavení nějak je. Jo. Ale neřekla bych budoucnost za 5 let, za 10 let, protože to opravdu záleží na vašem rozhodnutí. Jo. Ten náš osud, to je vlastně jakoby nějaký rámec, ale v tom rámci jsou miliony možností. A záleží na nás, jak se budeme rozhodovat. Takže takhle je to vlastně s budoucností v Akáše. No a ta budoucnost se změní taky. Když si, jo, vlastně, když něco, dejme tomu, pochopíte, změníte. Ano, přesně tak. I vy budete chodit. Tak ještě nějaký dotaz? Pán bude chodit. Tak.
Ano, ano, tak, tak s vizitkama je to tak, že mám jednu tady, že jsem si je nevzala. Tak ano, tak prosím vás, www.artofspirit. Tam je nahoře artofspirit.cz. Takže tam jsou všechny informace, tam jsou informace o škole, kdy bude začínat. Tak, ještě někdo? Ano, konec, tak, pána můžeme užít. Mně ještě úplně nejsou jasný ty zrcadla, právě vždycky se snažím pochopit, co mi ten partner tím svým jednáním nebo chováním dává, ale skoro nikdy na to nemůžu přijít. Existuje někde něco, nějaký vzory, z kterých bych se dalo čerpat, který by mě třeba navedli, co by to mohlo být, nebo někde sepsané? Existuje text 5 starověkých zrcadel, to je tak jediné, co jsem vlastně našla. Jinak já teď vytvářím takovou e-knížku, kterou budu mít na webovkách, kde bude taky zdarma ke stažení. Takže až tam bude, to můžete kontrolovat, tak si to můžete přečíst. Ale máte pravdu, že není to úplně jednoduché poznat ty zrcadla. Jo? Člověk už trošičku to může zkoušet. A víte, co zkuste, protože s tím partnerem je to třeba těžký pro vás. Jo? Vy třeba do toho zrcadla nechcete pohlédnout, jako, jo? Že se z nějakého třeba důvodu bojíte. Zkuste si to udělat lehčí, třeba právě když se vám to budou stát s tou prodavačkou, jo, v obchodě, že vás nebude respektovat, nebo takový s lidma, s kterýma nemáte takový blízký vztah, jo, nebo i když půjdete sama po ulici, takhle se vlastně můžete kouknout do těch zrcadel, co se mi ukazuje. To je taková snažší cesta. Jo. A vlastně takový ty zrcadla, co jsou vlastně nejvíc vidět, tak je takový zrcadlo okamžiku. Jo. To je to třeba, mám den blbec, stanu levou nohou a celý den mám špatnou náladu a dějou se mi ty špatné věci. Dostanu pokutu, jo, tamhle na mě něco nevyjde a tak dále a tak dále. Jo. Tak to je třeba, to mi se mi zrcadlí taky, ale nezrcadlí se mi to, jaká jsem, ale jak se zrovna cítím. To je takové nejjednodušší zrcadlo okamžiku. Jo. Zastavit se, uvědomit si to, jo. Uvědomit si to a změnit to, jo. Už takhle nechci ten, jo. Všechno je o tom si to uvědomit, jo. Mít to vědomí. My jednáme prostě většinu času nevědomě, jo. Proto se s náma ten život tak pohrává jako na levo napravo, že my si ho vlastně neřídíme. Ale v okamžiku, když to budete dělat všechno vědomě, že víte, proč se vám to děje, jo, tak už je to úplně jiný. Takže takhle, no. Začít takhle s těma jednoduchýma zrcadlama, no. Je to trošičku práce, ale stojí to za to, když se vám to povede rozklíčovat. Opravdu se tam v tom okamžiku o sobě dozvíte úplně všechno, jako jo. Ale je to hezký všechno, jenom všechno, co chci, co změnit prostě, jo, tak třeba, aha, tak se mi zrcadlí, tak mám strach, no, tak to už je potom na mě, co s tím udělám, ale proto nejsem špatná, prostě se třeba bojím, jo, takže takhle. Tak, ještě někdo? Ano. Pardon, když pořádáte vaše semináře, jsou i víkendové, anebo jsou týdenní? Já mám roční tu školu, jo, to je vlastně, ta škola je na celý rok, je to vždycky jenom jedna sobota nebo neděle v měsíci, aby mohli třeba jako i mimo pražský a takhle dojíždět, je to celý den a trvá to teda 10 měsíců, jo, od září do toho června. A já jsem třeba dělala jako i víkendové semináře na Akášu, ale už jsem o toho opustila, protože opravdu ta Akáša potřebuje trošku většího času, jo, takže proto už to vlastně teďkom učím jenom v té roční škole. A stihnu ještě začátek letos? Je to za týden, stihnete. 24. září začíná škola. No, takže ještě tam pár míst volných je, takže můžete se přihlásit, mi napsat. Ano. Ano. Roční, ano. Teďkom začíná v září a končí v červnu. Jo? A je to... Je pokračování, kdo chce, tak jsou potom i pokračování, určitě. Takže takhle. Je to vlastně 10 lekcí. No, školní rok. Ano. Stihnout dojedu. Ano, já to mám hodně mimo pražských, jo, z Moravy a tak dále, takže je to od 10 do 6, takže ty vlaky vždycky se to stíhá. Je to tak. Ano. Díky moc. Tam pán se hlásil. Děkuju. Dobrý den. Já jsem se chtěl zeptat, já jsem přišel trošku později, co to je ta Akáša? Ano, já jsem... jako mě ta přednáška se moc líbila, ale neviděl jsem ten začátek. Ano. Já jsem se o té Akáše zmínila jenom pár větami, že je to vlastně vesmírná knihovna, taková vlastně kronika boží paměti, kde jsou uloženy všechny informace o všem, takový vesmírný internet. No. A jinak na mých webovkách tak je přednáška z loňského festivalu, kterou jsem celou věnovala té Akáše. Takže tam se na to koukněte a tam se dozvíte všechno o Akáše. Jo. Dneska, když jste přišel pozdě, já jsem ji stejně o té Akáše moc nemluvila. Dneska jsem ji jenom měla jako vlastně kanál, odkud jsem si stáhla informace, co se týká vztahu. Jo. No, tak děkuju. Ta meditace na Akášu byla výborná. Jo, děkuju. Ta mi přišla včera, abych ji s váma dneska tady udělala. Takže to, ano. A konec vojny?
Konec vojny. Konec vojny bude, ano. No. Tak všechno? Všichni se... Tak jo, tak já vám moc děkuju a mějte se krásně. Díky moc. Díky.